Dneska tady byla velká krojovaná přihlídka, byla to vlastně velká národopisná slavnost a konalo se to vlastně příležitosti významu kroje v Líšni. Na téhle přehlídce jste mohli vidět kroje z období 20. až 50. let minulého století, vlastně ve všech fázích života lidského, to znamená od narození, svatby, hodů až po smrt. V roce 1885 vznikly hornové litografie, na kterých jsou vymalované líšenské kroje jako pár svobodný, pár ženatý. A vlastně z toho období můžeme vysledovat, že co zůstalo? Zůstala červená vesta a u dívek hedvábná kordulka. Všechny ostatní součásti kroje se různě pozměňovaly, zkracovaly, prostě změnily svůj tvar. A tyhle dvě záležitosti jsou prvky, které se dochovaly do dnešních dnů v té původní podobě. Žena má taftovou krásnou sukni, hedvábnou kořunku. Muž jako ženáč už nenosí červenou kořunku, která je znakem svobodný, ale má tmavě modrou kořunku. Má sbírka obsahuje asi 70 krojů. Kompletních dívčích a asi 15 až 20 mužských krojů svátečních. A jsou to věci po Anežce Novotné, rozené Šponerové, která se narodila 1901. Kolem roku 1900 se v Líšni objevila akademická malířka Marie Gardavská. Chtěla vymalovat staré líšenské kroje. Vědět, odkud pocházím, kde jsou moje kořeny, být patriot místa, v kterém žiju, který mám rád. A ten kroj mi všechno tohle připomíná. Dodávám jistotu, že jsem tam, kde mám být a jsem tam správně. Celá akce, jak vstupné, tak z cateringu jde na Klokánek. A v současné době víme, že ze vstupného se vybralo 8 123 korun.